Stormlord je hra na Mega Drive a já se trošku bojím, že ji nebudu umět hrát. Uvidím, jestli si budu muset nastavit obraz, myslím si, že asi ne. Zatím to nevypadá nic moc, ale očekávám pěknou grafiku. Jo, obraz nemusím nastavovat, tak je to dobrý. Intro tady asi nebude. Podíváme se, co tady máme za volby. A je. Obtížnost. Maniak, hard, normal. Aha, tak ono mi to rovnou nastavilo normál. Tak to jo. Tak pak tady máme nějaké ovládání, skákání, střílení a akce. A to je všechno. Takže můžu to odstartovat. Měla by to být taková klidná hra, kde se nemusí spěchat. No jo, je to ono. To musí každý poznat i podle té ženské na začátku. I kdyby si nespomněl podle názvu hry. Takže já můžu chodit, skrčit se, tam můžu skákat, tam můžu střílet. Mám to na náboje nebo ne? Vypadá, že můžu střílet furt. A hele, když držím, pustím, tak hodím nějaký meč. Ani nemusím dlouho držet, stačí chvíli. Jo. A počkat. Jo, tam se mění nějaký čas dole, to sluníčko. Nebo co? Tak sem asi neprojdu. Aha, můžu. Projdu. Aha. Tamhle nahoře něco je, to mám asi sebrat. Tohle mě zřejmě zabije. Zabít to nejde, jo? To je jasný, to musím proběhnout. Nějaký dědek, zabitej. Klíč. Můžu sebrat klíč. A nejen klíč, ale myslím si, že u sebe můžu nosit jenom jednu věc. Tady na to nevylezu, jo? Já chci nahoru. Tam je ale lebka. Tam mě odnese pták, myslím. Nebo nějak jinak se tam dostanu. A kde mám ještě životnost, by mě zajímalo. Tamhle mám 5 životů asi. A vpravo mám 5 nula. Nula víl. 5 něčeho. Doufám, že mám životnost teda, že to nemám jenom na životy. Že bych hned zheb, ale zatím to tak teda vypadá. Takže klíč, abych mohl něco odevřít. A nevím, jestli se to používá samo, ten klíč, anebo jestli musím něco udělat. Nějaká lebka. Ježišmarja! No, takže životnost nemám, no. Počkej, jak to, že to furt žere? Jsem chtěl vidět, jak to vypadá, než to začalo žrát. No, dobrý, jo. Počkat. Nějaký červové zase tady. Těch je nekonečno. To je blbý. Nebo není? Ale už tady neleze. Počkat, tak já je zkusím všechny pozabíjet. Můžu střílet i takhle dole? Můžu. No, tak to vypadá, že jich opravdu je nekonečno. Jenom se neobjevují tam, kde žiju. Tam, kde žiju já. Tak, takže já to proběhnu. Jo, tak tady jsem použil ten klíč. Dobře, takže to vím. Tady je blikací lebka a žrací kytka. Jo, a tady odsadně teda veme ten pták a donese mě k tý víle. Jo, si ji vemu. A už mám jednu tamhle vpravo dole. Tak asi jich musím nazbírat 5. Nebo několik. Takže tohle si vemu. Mám nějaký. No a tady už je zase tenhle ten problém. Tamhle dešník. A to je jako v tom Fantastic Dizzy. Že můžu níst jenom jednu věc a já teďka nevím, kterou chci. No, když si tady vemu nějaký. Tady můžu mít dešník, to bude možná proti nějaký kyselině. A nebo tady nějaký med, to bude nevím na co. Na nějaký včely. No, tohle mě zase někam odnese. Když se podívám nejdřív. Hele, včely. Ježíš, ono se to propadlo mi pod nohama. Jsem nemohl vědět. A to na ně mám skočit, když mám ten med? No to asi jinak nezjistím. No. Já zkusím teda. Asi ne. Já si myslím, že bych měl jít někam tamhle nahoru. A odlákat je. Že co ono by se stalo, i kdyby to tady šlo, že jo? Když jim dám ten med, tak oni na něj půjdou.
To by mi nepomohlo, kdyby šli na tom samém místě. To já musím odlákat někam jinam určitě. Že tady odlítnu a další klíč. Takovou dálku. Tam je zase možnost ptáka zavolat. Jo, tady bude určitě ten deštník. Jo, takže to jdu přesně blbě. Protože tady potřebuji deštník a to nepřeskočím. Takže zase zpátky. Nemůžu z toho seskočit? Nemůžu. No ale kam teda dám ten med? Můžu ho dát sem někam tady třeba. Já ho nemůžu použít, on se asi použije sám. No takže v tom případě bych ale řekl, že on se použije opravdu teda tady na ty, když na ně. Ne. No, tak nevím teda. To teda nevím. Každopádně já ho tady zatím nechám. Já ho nemůžu zahodit. Musím je leda za něco vyměnit jenom. Tady za to. Co je? Mě rušil nějaký čas? Nebo co? Život ještě mám? Jakože se setmělo a já to nestih. To je jediná věc, co tady vidím. Zajímavý. A úplně všechno mě to zrušilo úplně. Jsem měl ještě dva životy. Co to mělo znamenat? Pokračovat můžu. Pokračuju od úplného začátku. No, to není úplně nejlepší. Takže já spěchám. Jak to, že mě nezabila ta koule, když se mě to dotklo? Já jsem to moc dobře viděl. Tady musím mít někde nějakou životnost, nebo mě to nezabíjí? Zabíjí? Tak mám někde nějakou neviditelnou životnost, nebo já nevím. Pauza. A jinak nic. Počkat, tady se nenechám sežrát. Tady odevřu dveře. Tady si vemu deštník. A teda nepůjdu tam, když tam už jsem to prozkoumal. Přelítnu tady a vemu si, nebo nevemu si, jo, on se vlastně má použít sám asi, no. Uvidíme, co se stane. Takže tady bych někam mohl projít, si myslím. Teďka, že mě ta voda asi nezabíjí. Ne, doprčit, jsem se nemohl rozhodnout, jestli jo, ne. Zabíjí mě tady ty... Co tu je? Není tady někde něco? Nic tady nikde nevidím. Dědek, co to tady zkouší? Tady je víla. Ne! To je zlý. Tak mám víru. Tady dolů nemůžu se nějak proplížit. Vypadá, že ne. Takže můžu jít leda zpátky. Pane bože, ne. Mě tady ugrilovali. No. No, se tady se nedostanu. Pustit se toho nemůžu. Tak uvidíme. Tady bych se chtěl pustit někde teďka. A já tam můžu dojít, tak já se tady nepotřebuji pouštět. Já můžu tudy takhle jít. Na to. No ale tady jsem toho moc neviděl, ale něco tady musí být. Nějaký šutr padá ze stropu. To je vajíčko, aha, z toho se líhnou nepřátelé. Au. To je zlý. Sakra. No a teď, když se připojím, tak to bude úplně to samý, že jo? Půjdu úplně od začátku zase. No, dobře. Nevadí. Takže já potřebuji jít... Ne, červové, nechte mě. Já potřebuji...
Já potřebuji jít teďka tou poslední cestou, kam jsem ještě nešel, sakra, já nemám klíč. Ne, já to viděl už. Ale nevadí. Tady si vemu klíč. Tak. A teďka se nenechám odnášet, ale půjdu normálně doprava. Pokud mě tady nesežere kytka. Já mačka. Asi pozdě. Tak, tady to otevřu. Tady to přeskáču všechno. Tohle ani nechci si sbírat, protože tady seberu klíč. Tady na ten prostřední nesmím. Tady bude dědek. Nebo něco. Ale si vemu. Ne, to není dědek, to je nějaký troll. Tady budou šutry. Nebo vajca. Je bude asi nekonečno, že jo? Tak, tady možná nějaká cesta nahoru. Zkusím to. Můžu ještě vejš? Nemůžu. A tady mám klíč k tomuhle, hele. Ale já můžu jít ještě dál. A tady už nic není, jo? Tady... No tak to vypadá jednoduše, ale to seberu jenom tyhle ty tři bubliny. Tam tu jednu, to nevím teda, co s ní. Tohle seberu, tohle mě odnese kam? To mě odnese ještě někam jinam. Aha, tak to nebude zase tak jednoduchý. Když ono to pokračuje. A tady budu potřebovat ten med. Určitě tady. Tady další deštník. Kytka, hele, med. Kam to vede? Tady je zavřeno. Když se ještě podívám, tady je taky zavřeno. Aha, tak je potřebuji klíč. Ježišmarja, on padá takhle úplně rychle. No, ale co s tím medem? Dobrý. Propadlo se to. Tak jo. Já počkat, tady to... Jo, já přes to nemůžu. Přes tyhle ty... řetězy. No, ale co s tím medem teda? Zabít je nemůžu. Med mám. Použít nejde. No tak nevím. Můžu maximálně takhle honem skočit. Jak to? A to jsem to přežil. Au. Ale to mi je jaksi na nic, že jo, když... Jo takhle, já to... Já když to vyměním za tu věc, tak oni se tam na to přesunou. No, jenže já to nemůžu posunout, já to nemůžu položit, dokud tam není jiná věc. A proč je tady deštník? Že bych to položil jenom tam, kam potřebuji. Tohle nechci odvírat. To mě tady chce sežrat určitě klíč. Chci odevřít až tohle. Tak. No, ale teď to v životě nemůžu stihnout. To tady se ještě dá i dál. A tady už nic není. Zase klíč. Není to začátek náhodou. Nebo ten konec toho začátku, když jdu doleva. No teď už to nemůžu stihnout, tamhle už je za chvíli noc. Nula životů. Úplně nereálný teď, ale aspoň už vím něco. Se kytka. Další kytka. Dědek. Hezky. No tohle nevím, asi to vemu teda. Takže teď už vím všechno, jenom to stihnout, no. Ale nevím ještě, v jakém pořadí se to má všechno dělat. Počkat. Já už zase něco nevím. Moment, jak jsem se sem dostal? Tam jsem se nemohl dostat. Jau, a už to ani nezjistím. No dobrý, ale teďka už... by to mohlo jít. Já nevím, kam nejdřív. Že bych šel nejdřív sem. Co když se potom nemůžu vrátit? Nebudu se připojovat radši.
Aspoň se dostanu do levelu 2. Takže musím nejdřív doleva. Tady ta neživotnost, kterou tady nemám ukázanou, ta mě trošku znervózňuje. Tak. Tady budou červové. By mi neměly vadit, protože to tady proběhnu rychle. Dobrý. A tohle si teda vemu. Tady to někde použiju. Tady místo toho klíče. Jasný. Teď to tady seberu. Což jsem asi neudělal dvakrát nejlíp. No možná jo. No. A teďka jsem šel sem. Jak jsem se tam dostal, sakra. Jsem tam někde přeskákal a zpátky už to nešlo. No, tady jsou ty vajca. Není dobrý. Jsem šel nahoru. To jsem měl jít stejně dolů. Teď to tady můžu odemknout, ale to už jsem mohl jít předtím nebo nemohl. Jak to, že předtím jsem šel ještě někam dál? Kam to vede? Tam to už to nikam nevedlo, jo? Jo, oni jsem odnes pták, aha. No, tak to už se zpátky nedostanu, ale se musím až naposled. No, tak to jsem háj. Si veselé můžu vzít tohle, ježiš. Tady to veselé můžu takhle vyměnit. Máme si veselé vemu klíč. No a skončil jsem. Tak proto je tady ten dešník, abych to měl za co vyměnit, ne? Že bych ho tady potřeboval použít. Ty kolize jsou nějaký divný, oni po mně někdy vystřelejí, nic se mi nestane. A někdy vystřelejí a stane se mi. Tohle nechci odvírat. Mě zajímalo, jestli tohleto je tam ty dveře opravdu jenom proto, abych vyplejtval tenhle ten klíč a už nemohl se dostat dál. A nebo jestli se to ani neodevře. Já mám sebraný 3 víly najednou. No tohle už dál nevede. No a teďka jsem v háji, že jo? Teď už se nikam nedostanu. Takže to je blbě. Se musím až naposled. No, stejně se mi to nějak nezdá. Sem půjdu naposled, ale copak? Ještě mám 4 životy. Ještě by se tady dalo něco vymýšlet. Ne! To jsem nechtěl skákat. Jenže tady mě se mě přines pták, no, takže já jsem v háji. Skončil. Takže můžu to nějak... Já to ani nevypnu. A se tady musím ručně zavraždit, nebo co? Co to má znamenat? A nebo tudy nějak vede někam nějak ta cesta? A já to jenom nevím. No, je to nějaký divný, že bych se tady měl takhle zabíjet. Dětku, zapně! A neubývá mi někdy ta životnost? Opravdu ne? Tak teď už vím, jak na to. Takže doleva, sebrat klíč. Teď ne úplně doprava. Tady budou červy. A nějak zaspali tentokrát. Tak tady musím řešit. Do prčic. To padne pod nohama. Tady musím... Nevím, co teď a co pak. Já tady bych mohl tohle to vyřešit teď. Takže nejdřív si vemu tady ten med. Sakra, jsem byl moc odvážný. Ten med vyměním tady za klíč. A rychle musím zdrhnout.
Tak, seberu to. Dobrý. Teďka nevím, tady tím jsem se vrátil, tak já půjdu asi sem, ale na to si potřebuji vzít ještě ten deštník. Takže teďka si vezmu deštník, potom, až se vrátím, tak musím pro ten klíč. Půjdu sem, tady to vyřeším. Deštník mám. Co je? Nehejbalo. Ježišmarja. Na jedné straně jsou vajíce a na druhé jsou tady ty draci. Já doufám, že to takhle přežiju, když nebudu tady nic dělat, jenom střílet. Zdá se, že jo. Takže tohle bychom měli. Teďka zase zpátky ještě to přežít. Rychle odsaď vypadnout. Tak. Ne. Tak rychle se vrátit. Teďka vemu klíč vlevo a půjdu doprava. To odevřu tamhle. Ale počkat. Já furt nevím, jak tam tady doleva. Něco mi tady nehraje ještě. No, takže nevím. Já už myslel, že to mám vymyšlený a nemám. No, tak jsou tyhle ty hnusáci, který mě ještě zabijou. Tři životy, ještě dva. Doufám, že to stačilo. Ne, ještě nejsou, jsou naváděcí, sakra. Dobrý, no. To je taky dobrý nepřítel, tohleto. Tak já si to tady odemknu, seberu si to. A tady mám teda nějaký ten vracák. Nebo dopředák. No to je ten konec. No ale mně tam chybí ta první věc. A tady ještě. Tak já nevím, jak se dostanu k tomu prvnímu. Jsem z toho jelen. Tam jsem ještě nikdy snad nebyl. Počkat. Já nemám med. Tak to teda úplně nevím. Jsem to udělal za prvý blbě. A za druhý, stejně nevím, jak to udělat dobře. Tohle bych vyřešil, že tohle bych si sebral. To jsem teďka jenom zkazil. Ale to by šlo. No a tamhle je klíč. Jak já se tam dostanu? Au. To už se nedozvíme. To bychom se nedozvěděli ani tak, protože... Je tady nějaká zrada. To jsem z toho blázen, takže počkat, takže zase průzkumnej level. Já když půjdu sem, tak tamhle nahoru potřebuji dolítnout. Tam jsem přece ještě nikdy nedolítne. Počkat, tohle je začátek. Já jsem byl teďka tamhle úplně na konci. A viděl jsem tenhle ten klíč. Jak jsem ho mohl vidět, když jsem ho sebral předtím, ne? Tak ho tady seberu. No, tam se ani jinak dostat nedá, tam jsou řetězy, takže tam musím tím ptákem. Taký zapeklitý. A teď to je tohle. Teď je to úplně jasný. To je taky, právě tak jednoduchý, že jsem na to nemohl přijít. No, to jsem dělal hned na začátku, že jo. Takže,
Takže teď si vemu meda. Takže teďka už je to jasný. Vlastně od začátku. No. Tady vyměníme, sebereme. Tak, pohodička. By ty teleporty mohly nějak označit, odlišit jeden od druhého, třeba barvou. Máme jsem do toho les. Takže teďka mám, co mám, deštník. Jsou vajca, to tu, tady asi nechci bejt. Myslím, že tady nechci bejt. Deštník, do prčic. Ježíš, já se dokážu zamotat v takový jednoduchý. No a teďka pojedu znova. No, ještě mě tady 10krát zabiju. No to můžu dát rovnou znova, navíc už jsem ztratil čas a ono to ani znova dát nejde, takže musím se tady zabíjet. No, takže to jsem šel tudy. Já jsem z těch teleportů zmatený. Tady ten mě přece hodil na začátek, ne? Nebo to není on? Jo, oni jsou tady takhle úplně... Ten pod schodem mě hodí doprava. Au. Tenhle ten mě hodí na začátek. Au. Takže tímhle jsem měl odjet. A měl jsem mít v ruce klíč nebo deštník. To jsem měl mít v ruce deštník, že jo? Myslím, že tady jsem měl mít deštník. On mě odnese sem. A tady mám deštník, jasně. Ne, na to nechci. Tak. Au. No a teďka si vemu ten med, nebo ne, ten klíč. A jdu tam, kam už jsem šel. Akorát, že jsem tam šel s deštníkem. Tam mě se odnese zpátky. Tam půjdu s tím klíčem, odemknu si to. Taková dálka. To stejně nestíhám, protože za chvíli bude noc. Tak, teďka musím tudy. No, za chvíli je noc. A to je konečná. No, teda ne, že by to bylo bez té noci lehčí. Polehčí to je, no, ale... No, spíš i tak je to těžký. No, tohle to si seberu, tady se odstěhuju. No, už je skoro noc. No a tady bude ten konec, že jo? Což bych krásně dal. Takže tady potřebuju med. Je tady. A už je noc, už chybí jenom malý kousek slunce. To jako vyměním. No to nemůžu ani se snažit to stihnout, to se nedá. Tak. Pixel, teďka je tam jeden pixel slunce. No já se ještě zabiju, sežere mě kytka s ní. A ještě žiju. No, už je po mně. No a takhle bych to udělal. Takže teďka znova. To mě jenom zmátli na začátku ty teleporty, že vypadají všechny stejně. Takže nejdřív sem. A na to, že je to teda nejlehčí obtížnost, teda nevím. A tohle to si vemu, rychle padám pryč. Ježišmarja. Okay.
aby mi neuklouzla noha. Červy nejdou, jo, dneska. Tak, tady na ten první musím, to je zpátečka. Tam seberu první vílu. A hnedka zpátky. Tak, a tenhle teleport je vyřešený. Teďka potřebuju, co si sebou vzít do prčic. Teďka si potřebuju vzít deštník. A nechat se odpálit tady tím. A nebo tam mám jít pešky. Mám se odpálit, dobře. Jsem se odpálil. Tady to projdu. To jsem prošel přesně blbě. Ježišmarja, jsem zase nebyl připravený na tyhle ty zeleňáky. Tak, seberu vílu a jdu zase zpátky. Já nevím, jestli jsem to tam nemohl ještě přeskákat nahoru. Radši nebudu vymýšlet voloviny. Tak, odstřelit se zpátky. Teď já potřebuji med. Rychle zpátky. Vyměním ho. Odlákám včely. Tohle nebyl dobrý skok. Tak seberu vílu. No a jdu na poslední cestu. Musím být připravený střílet, protože tady budou zase ty vajíčka. Ještě dvě víly. Jasně. Všechno vedle a zabij mě. Nevylíhni se, dobrý. Taky se nevylíhej. Tak. Takže tady máme toto. A teďka nevím, co je tohleto za hlavu. Dejte mi ji. No, je to dobrý. Akorát, že já potřebuji deštník, jo. Ten si vemu tady, naštěstí nemusím brát ten starý. Navíc v podstatě už se stejně nedá dostat, že jo. Takže by mi to nepomohlo. Ale že bych na to musel pamatovat. To by nebyla dobrá funkce. Sakra. Já jsem to udělal blbě. Ježiš Maria. Já jsem tady potřeboval ten med. Než se odpálím sem, potřebuji med. A kde ho vemu? Tady. Ježiši. No ale teď už je to v háji? Teď už to nejde. Já si to tady vyměním. No a... To už mám jako zkaženou hru zase, jo. Já to nemůžu položit sám, jen tak, jak se mi zachce. Nemůžu to nějak proskočit. Můžu. Jak to, že to můžu proskočit? Ale teď mě to tady zabíjí. Dětku jeden, už jsem tě zabil dvakrát. Tak ještě po čtvrtý. Žiju a pokračuju. Kytka, doufám, že se to pode mnou nepropadne. Tak tady tenhle ten zeleňák, toho sejmu. Tady bude ještě nějaký dědek někde určitě. A pátá. Oh, nepotřebuji nikam utíkat. Bonus level. Čekejte, jo, je. Já nemůžu ani skákat nic, a tady můžu jenom chodit. Ani přidat nemůžu. A jo, docela to jde. Sice nějaký schořeli na začátku, ale nevadí. Body mi to nedává, takže mi to asi schrne moji úspěšnost až na konci. Tuhle už nestihnu, to tuhle ne. To snad ani nešlo. 26. Takže body jenom mi to dá. A život. Já neslyším žádný zvuk. Je to možný. Já už tam něco je. No, zajímavý level. Takže ten bonusový teďka hraju. Červové?
Tady nemám klíč. Takže jedině doleva můžu. To je zase dobrá varianta, že si tady nemůžu vybírat. Takže vím, kam mám jít. Skákající hlavy z koster. To je zajímavý nepřítel. Po čase chcípnou. Aha, tam to je za řetězem, tam se nedostanu. Co, do toho můžu nějak líst? Do toho nemůžu vlíst. Aha, takže co budu dělat? To je zajímavý. To se mi nezdá. Teď něčemu musí být, ne? Asi ne, no. Teď je jenom takhle slepá věc. A tady to nikam nevedlo přece, nebo jsem to neviděl, nebo co? Zavřený dveře. Vždyť já potřebuji ten klíč do těch dveří. Jsem to čekal nějaký složitější, jako na tom začátku. Ale mě může někam odníst, co je tohle. Tohle asi si můžu vzít. Voda. Aha, to je voda. Au. Ne, nezabíjejte mě, já to tady potřebuji ještě prozkoumat. Mám vodu. Tak rychle, vodní spryč. Tak. A tam byl ještě jeden ten teleport na začátku. Ten pohyb toho pozadí je dost cukatý, já na tom nic nevidím. Au, mě hodí do chřtánu lebky. Já půjdu dál. Ta voda, když ji mám v ruce, tak asi budu imunní proti nějakému plamenu. Doufám, že to nebude metat nějaký ohně. Au, bude. Nějakou okřílenou mrkev jsem sebral. Nebo botu, asi spíš. Teď se chci ale připojit do toho druhého rovno. No a proto. Tak tohle, ten začátek je jednodušší, ale jinak je to tady nějaký celý hrozně složitější. Nebo nebezpečnější spíš. A to se mi asi zdá jenom. Vemu a jdu. Já ji netrefil. Jsem spoléhal na to, že když to tady takhle pokropím, že ji trefím tu hlavu. Ježíš, červík, Pepík. Takže tohle bychom uměli, jo. Odevřít první dveře. Tady do toho jsem nevlez, tak do toho vlezu, ať vidím, kam mě to pošle. Tak takhle daleko už jsem nikdy nebyl. Já jsem vždycky na začátku nevěděl, co mám dělat v téhle hře. Tak jsem tam udělal pár kroků doleva a doprava a pak jsem to vyp. Takže já si tady teda vemu tu vodu. Tady se musím portnout, protože jinam to nevede. Takže zatím je to jasný. A tady už to začne být komplikovanější. Tamhle je teleport, takže já do něj půjdu. Tentokrát půjdu sem. A mě to šoupne. Doufám, že ne zase na ten samej, odkud jsem sem přišel. Vypadá to, že jo. No, takže takhle ne. Takže musím sem. Nesu sebou kýbl vody. Nevím k čemu. Každopádně teď já ho tady budu moc vyměnit. Tak střílí to teď, nebo? Když mám tu vodu, tak to nestřílí. Nebo neplamení. Ono to asi neplamení, když mám tu vodu. Teď to mám asi vyměnit. No jo. Takže teď mám tohleto lítání, tu lítací. Jo, já můžu vysoko skákat. Aha, lítací bota. Takže teďka se dostanu někam, kam jsem se dostat nemohl. Jo, takže tady musím zase zpátky. A teďka někam. Bude asi tady nahoru. Ne, na tohohle blba ne. Tady nahoru bych řekl. Jo. Tohle mě tady ožehne.
Tak a co teďka? Tady jsou nějaký ohnivý divný věci, který se mi ale vůbec nelíbějí. Oni určitě vystřelej proti mně, no samozřejmě, že jo. No, sakra, poslední. Ještě jednou můžu umřít a pak konečná. Tak tady se budu potřebovat asi med. Tady máme klíč, ten tady nechám, protože... No, to je dobrý teda. Já můžu nahoru? Ne, nemůžu. Tam je řetěz. Tyhle lepky nejdou zabít. Já potřebuji ten klíč si rozhodně vzít. No, teďka už nemůžu skákat vysoko. Ale můžu tady projít a vzít si med. Že tyhle mě tady zabijou zatím. Tam dál asi nemá... Ne, tam je to zablokovaný. No vlastně, dědek ze zhora, zákeřně. Poslední život. Sakra, to je blbý, to je blbý. Tady takhle vyměním. To mě nesejmou, když takhle proběhnu. Sejmou? Co to je? Ne, funguje. No, jsem to měl dát jinam. Místo něčeho jiného, tam nic jiného nebylo, ne? Ale ne. No jsem byl tak daleko a teprve dvě sebraný. A tady třetí teda, takže za polovinu. A za chvíli byla tma. Sakra. Tak znova sem. Tady ty skákací hlavy jsou pěkně blbý teda. Skákají dost daleko. Levomu a vypadnou. Tak ostra je výdržná teda, nebo vytrvalá. Tak, to je zatím jediná cesta. Tamhle tady vyčoruju. Vidíte mi to hned zpátky, jak se mi to líbí. Akorát nevím, proč kvůli tomu musím cestovat takovou dálku, toto mohli dát rovnou sem do cesty. Tady si vemu vodu. A musím sem. Tady si vemu nohy. No a pak je tady nějaká ta záhada. No jasně, jsem si splet tlačítko. Tak. Tady je teďka to bezpečný skákání, když mám vodu. A teď to bude nebezpečný. Ale teď už mi to nevadí. Doufám, že se tam dál nedalo nikam jít. Tak, tady se odpálím. No a teďka nevím, tamhle je med, tamhle je klíč. To je všechno, co tam je. Prčic. Co s tím? V takovýmhle blbým místě. Na mě dvakrát zabijou. A jdu pryč rovnou. Tak. Dobrý. No a co tady? Jsem myslel, že vím. Jenže já nevím. Ježišmarja, tohle ještě tady. No to asi nebude těžký tady to. Ale když mi skáčou rovnou na hlavu, to už je horší. Tak. No a co tady s tím? Tady mám nohu. Můžu vyměnit. Musím vyměnit za klíč. Jsem zase úplně zbytečně ztrácím život. Nemůžu to nějak jako vyměnit ve vzduchu ještě? By to bylo dál? Takhle. Silnou med. No a tím jsem skončil. No, jak to mám proběhnout asi? Teda nevím.
No ale jsem dál. Jak to mám proběhnout bez toho, abych umřel, to nevím. Nula životů, takže tady mě hned někdo kuchne. Klíč nemám, ale mám velký skákání. Velký skákání se mi vyplatí. A teď nevím, jestli mám jí tamhle... Tam jsou ty dveře, tam se asi doletím ptákem. A tady máme med. To znamená, že to skákání už nedostanu, když jsem ho nechal nahoře. Ježišmarja, tyhle ty. Ještě uprostřed lebek. Ono mi to střílelo do toho teleportu a ne do něj, no. Už jsem měl 3. No, dostal jsem se dál. To musím dát ten druhý level. Když se dostávám dál, tak to musí jít. Ale tady ty nekoneční lebzy, ty mě teda otravujou. Ty lezoucí ze země, ty ještě jdou. Se aspoň zastaví a dají chvíli pokoj. Ale tohleto, ty koule, které se ještě blbě trefujou, ale lezou moc rychle a moc daleko. Tak. A to by byl začátek. Tady si vemu vodu. Zabiju dětka. A letím pryč. To letím asi... A letím dobře. No, takže první víla. První vílu mám v kapse. Musím taky pryč. Nevím teda, co s těma vosama, včelama, tak. Tady budou ty, co nemám rád. Ne, nebudou. Budou ještě dál. Budu používat meče. To mým práce. Je, mám jsem tam zalít. Tak. Teďka jdu dát do kapsy druhou vílu. Potom třetí, no a pak je to horší. Teď mě se bude zabít dědek a všechno, že jo, samozřejmě dědek. A teď všechno. Ne, ne, já tam nechtěl. Tak teď budu plejtvat čas. No. Potřebuju nahoru skočit dolů a jít doprava. Vůbec tady ten teleport tady nechci. No, dědek zase mě zabije úplně stejně. Tak pojď, kostro. Už stejně nemám čas, podle mě. Jakmile to takhle něco spletu, tak už to nemůžu stihnout. Náhodný, to je nejhorší. No, co s tím mám dělat? 2 životy. No, ale tohle mi vrtá hlavou, jak tohle to dělat. S těma vosama. Zase tady dělám něco, co nemám. Proč ten dědek tamhle nahoře otravuje? Nejde zabít, nejde prostě. No, prostě si tam stojí, zabijí mě a já s ním nemůžu nic dělat. A ještě jsem šel úplně blbě. Měl vzít ten klíč. Protože já si vždycky řeknu, že ten klíč vlastně brát nemůžu, protože pak ho vyměním za med. Ale já ho teď vyměním za boty. Takže pak ty boty vyměním za med. Tak znova. Kdyby aspoň ten meč prolít těma hlavama, zabil jich víc najednou.
On si to rozmyslela, ta hlava. No už z toho padala, z té kostry, a najednou zmizla. Tak. Takže první víla v pohodě. Druhá víla, to je ta mezi těma sloupama. Dědek blbej. Tady. Dělej. Tady je ta druhá. K tý potřebuju bačkory. Takže si jdu pro bačkory. Protože mě zabil, když jsem střílel. Prostě mi nedal žádnou šanci. Sakra, on to přežil. Tak, vemu. Tak, teďka opatrně neskákat zase na dětka jako 10krát předtím. No tak já se zabiju už předem, jo, jasně, abych nemusel skákat na dětka. Ne, stejně ještě skočím pro jistotu, aby měl radost. Už je na to zvyklý. Parchanté jde. Tebe taky odkuchám. Spadni dolů a já tě tady úplně nechám bejt. Já jsem tam netrefil se, no do prčic. Idiotská kostra blba. Tak. Teprv druhá víla. Takový práce. No, ale asi tyhle ty ohnivý opice, nebo co to je. Už je konec opic. Tak. Teď si to vemu. Žádný, že až pak, abych si to vyměnil, protože teď to vyměním krásně, tak, za boty. Teď tady odevřu. Dědek mě tady bude ostřelovat. Já nejdu zpátky. Doufám, že to není chyba. Teď musím asi něco týden řešit. On mě ještě dostal. A myslel, že když se furt pohybuju, takže on mě nedostane. Počkat, já možná vím, jak to udělat. A to tady vyměním a jdu sem. Aha. A rychle pryč. Třetí víla. Polovina času, jeden život. No, to není dobrý. Ale jsem v další části, tady jsem už moc dlouho nebyl, co já mám skákání. Že to si maximálně můžu vzít tohle. Tady si vemu med. Tak a tady byly asi štětky, sakra. Rychle pryč. Mě nenechali ani odlítnout. Chci jít pryč. Kam to vede? Jo, to je ten zpáteční, ne? Proč mě to zase... A já už nechci zpátky nikdy. To měl být jednosměrný, do prčic. Ne. Kdyby tam byla na něm aspoň šipka, na kterou stranu letí. No, ono mě to vyhodí totiž tady a já k tomu teleportu přijdu až potom. Tady někde, no. No já si prostě dál nedostanu. Je tohle to možný? Znova. Všechno vím a tady mám mít plný počet životů. Tady si vemu klíč. A okamžitě pálím zpátky. Tady budou červíci. Nestihnou ani vylíst, jak jsem dobrý, tak se mi to líbí. Teď už se mi to začíná dařit. Tady skočím do toho, do teleportu. A hned zpátky. Takže první je v kapse. Čapnu kýbl vody. A mažu pro boty. Já to furt nevím, co je tam v celém levelu, že? Já tady furt šaškuju. Kdo ví, co mě tam ještě překvapí.
Tak, ale nerozptilovat se, takže tady nutně potřebuju v pohodě přežít, tady ani nic těžkýho není. Co ta kostlivcová postava dole? Ale se nebudu otáčet, ho tam nechám. Dobře, tak ho zabiju. Ne, nechám ho tam. Tak. Jsem měl totiž celou dobu nabitej meč. Jsem bál, co se stane. Tak, letím zpátky, tady už vím jak na to. No, já jsem zase napřed. No, pokud mě zabije stejně, prostě si tam střílí, jak z kulometu. To jste nečekali. Tak zatím ztráta jeden život, no, tak. Tak strašný to není. A teďka. Bez ztráty, ježiši, štětky tady jezdí zase. Dobrý. No, to taky není úplně nejlepší, rychle si to vyměním. Klíč, to musím sem. Tady mi budou střílet dozad a všude. Se zhora ze zdola. Tak. Jsem chtěl skákat a místo toho jsem mačkal sbírání předmětů. Takže takhle. Stejně mě to zabilo, no tak nevím, možná jsem měl ještě vyskočit. Ale jiná taktika už mě nenapadá. Tak. Tady bude teleport, do kterého nechci líst, protože by mě zase vrátil. Klíč. No, kdyby aspoň ta hlava vypadla jedna, ta kostra má jenom jednu hlavu přece. Štětky. Já se prostě tady za ten teleport nedostanu nikdy asi už. Už jsem za ním. Štětky, přestaňte. Jenom klíč. Tady nemůžu ani nic sebrat. Nevadí, jdeme dál. Voda. Tak to bylo těsný. Jo, tu si mám tady takhle vyměnit. Dobře. Ale tam stejně potřebuji ještě ten, že jo. Klíč, ten je tady. Já si ho vemu. Nabiju meč. Co jsi tady vzal. Dobrý. Tady budu asi štětky ještě. No jo. Ježiši. Nechám je tam. Dobrý, čtvrtá víla. Čtvrtá z pěti. A teďka se musím dostat někam k té poslední. Nemám čas, nemám životy. Tohle to si teda vemu. Ještě nějak nedáte. Kýbl s vodou. Hele, poslední. Já to dál. To bylo lehký, sakra. Já to nevzal. Dobře, nevadí. No tohle nemůžu stihnout nikdy. No čekal jsem, že tam ještě bude kus levelu, teda to mě potěšili, že stačila jenom voda a skočit dolů a bylo to. Protože teda už jsem měl zase na mále. Tak teď jsem zvědavý, jaký tam bude další level. Jaká tam bude grafika. Tohle byl hrad, předtím byla nějaká zeleň. 22. Život? Život! No já se ten život asi dostanu vždycky, ne? Nevím, asi ne. Každopádně já se stejně potom připojím, takže to je jedno. Level 3. To je zase ten první. A ten se mi líbí víc. Ježiš, jsem si zrovna prohlídnul tu kytku pod tím. Tohle si teda vemu. Ale to je kombinovaný s hradem. Nahoře nějaká plošinka divná. Nevím, co to má znamenat. Ne, štětky. Sakra. Au, zase střílím do zdi. Tohle není moc vymakaný. Když jsem u plošinky a střílím, tak ono to tam nelítá. Tak, můžu si proletět.
tamhle mám med. Oni mě udělali na začátek, jo. To je jako všechno. Třeba mu med, no, když mi tak nedají. Hezky mi líznul. To nečekali jakou akci, au, to jsem zase nečekal já. No, tak jsem měl málo životu, tyjo, skoro jsem byl na prvním. Když se tam v životě nejdu, já se nemůžu připojit. Já mám jenom několik připojení, no tak to je blbý. A tohle byl zrovna hezký level, sakra. No to tu hraju na nejlehčí obtížnost, jako co to je na hard, to chci teda vidět. To mi teda ukažte. Mám méně životů asi jenom, jinak nevím teda. Nebo okamžitě umírám. 4 životy, no. Kolik jsem měl předtím? Víc rozhodně. Dobrý, no. Mi to neskočilo totiž. Stejně jako teď. No, když... No, počkat. To jak jsem byl načatej. Když půjdu... No nevím, mně to přijde, že prostě mám jenom méně životů. To je jako všechno, jo. A nebo čas by mohl být rychlejší, ale to už snad ani rychlejší být nemůže. Ale nevypadá to, že by byl. No tak to by bylo všechno. Protože tohle to teda jako dostávat se do... Já jsem myslel, že tam bude nekonečno připojení. Jak jsem se hodněkrát připojil a furt to šlo. Takže to by se dalo ještě hrát, ale takhle. Když si tam vyplejtvám ty 3 nebo kolik jich tam bylo. A zase od začátku. Tak to je dost těžký teda. Tak grafika je pěkná, to jsem čekal, protože to byla hezká hra, to vím. Těšil jsem se, jestli to zahraju kousek dál, což jsem se teda konečně dostal. Protože tady z toho prvního levelu jsem se nikdy nedostal. Jak jsem říkal, jsem to nikdy moc dlouho nehrál, jenom jsem tady chvíli chodil, zjistil, že něco můžu sebrat a tím jsem skončil. No takže teď jsem se dostal dál. A mám, jsou tady nějaký teda nevýhody té hry, který bych tomu, nebo nedokonalosti, který bych tomu vytknul. A to první je asi to, že když je někde plošinka přede mnou, nějaký stupínek, přes který bych normálně mohl střílet. Ale když jsem úplně u něj, tak to prostě nestřílí. Teď si to můžu vyzkoušet, skválně, jestli to funguje i s tím teleportem. Myslím, že jo. Že s tím se mi to stalo taky. Takhle normálně střílím a takhle nestřílím. Se to do něj zasekává. No, takže já, když jsem blízko u něčeho a potřebuji zastřelit tu příšeru, která za mě běží právě, tak se to tady rozprskne ten projektil a netrefím ho. A zabije mě. Což se mi taky stalo párkrát. Takže tohle mi přijde jako nevýhoda. Ale potom mi přijde nevýhoda akorát už jenom ta obtížnost, která je dost teda těžká, protože za prvý ten čas, který mi dojde, aspoň teda tady v tom prvním složitějším levelu, mi vlastně došel jenom tady. No já jsem se dostal jenom do druhého, nebo do třetího, ale tam jsem nechcíp. Jednak protože já můžu jít do nějakého teleportu, který mě pošle někam a tam odsaď se už nedá vrátit. To je jedna věc. Takže už to nejde udělat. Ale taky když já vlezu do nějakého teleportu, který mě posílá hrozně daleko a já do něj vlezu omylem, že jsem tam nechtěl třeba, nebo jsem si to splet, tak tím ztratím hromadu času. No a potom tady už bude noc a kvůli tomu je game over, ať mám kolik chci životu. Tak to je takový trošku... Zlý teda. To by tam nemuselo vůbec být, tady to omezení na ten čas. No a ta obtížnost. Pořád jsem tady hledal nějakou životnost, protože to vypadá, jako když se mě někdo jen tak jako chvilku dotkne, tak neumřu. Ale když se mě dotkne na díl, tak umřu. Ale stejně tak, jako když se mě chvilku dotkne a pak se mě chvilku dotkne někdo druhý, tak už taky umřu. Takže to vypadá jako, že mám nějakou skrytou životnost někde, která mi ubíhá. A potom teprve umřu, akorát tady nikde nevidím. No, tak já nevím. No a v tom druhém levelu tam mi přišly teda otravný ty hlavy těch lebek.
A nebo ještě horší byly, s tím se dalo aspoň nějak počítat, ale ještě horší byly ty náhodní nepřátelé, který se děli ty, i tady v tom prvním levelu, ty vajíčka, co tady padaly a potom se z toho líhly. Takže to bylo náhodný. Takže já, když stojím na místě, on se ten panák ještě pohybuje docela pomalu, a když stojím na místě a ono se to náhodně nade mnou objevuje, a zrovna náhodou se to objeví přímo nade mnou, že to, mi to padá na hlavu. Takže cokoliv je přede mnou nebo za mnou, je mi vlastně teď v tu chvíli jedno a já musím rychle utíkat, takže naproti tomu nepříteli, který ten třeba je, aby mi to nespadlo na hlavu. A to je takový blbý, kdyby se mi to aspoň neobjevovalo nad hlavou, tak by to bylo lepší. I když už je jich tam nekonečno teda. Ale jinak je to pěkná hra, no. Až na tu obtížnost teda, no. To omezení připojování, to je škoda, že tam je. Protože kdyby nebylo, tak bych to ještě hrál. Ale teďka, že bych musel znova tady to všechno dělat, dostat se do druhého. A ještě v tom třetím, tam potom zase člověk musí vlastně na to přicházet. A těžko to udělá na poprvý, když neví co a jak a kde se má co dělat a co ty nepřátelé tam dělají vlastně. Takže já bych i počítal s tím, že to není jako nevýhoda, že nevím, co mám dělat a kde co je. Že o to je to hra, abych na to přišel nějak. Jenže ono mi to dá game over a co? A mám hrát zase úplně od začátku. Po těch připojeních teda. To je škoda, že tam není nekonečno těch připojení. To by to spravilo. Celkem. Můžu se ještě podepsat. Nemůžu radši. Tady ten pokus taky byla nula skóre. No. No, takže za mě pěkná hra, ale dost těžká teda. A největší nevýhodu bych ani nebral to střílení do té plošinky, i když to je jako špatný. Ale největší nevýhodu bych bral to, že to prostě musím, když bych se chtěl dostat dál, tak to musím hrát zase celý úplně od začátku. Což je teda, jako chápu, u některých her to nevadí, to je zajímavý. Ale u tady tý, prostě už nemám náladu to hrát zase ty dva stejné levely znova. A pak teprve zjišťovat, co tam dál a třeba to znova zase neudělat vůbec, ten třetí level. Takže já to vypínám. A vylosuju hru na příště. Teď jsem tady zapnul něco, co jsem nechtěl. A já nemám spuštěný ani prohlížeč. Takže to tady zapnu. Ještě tady si to pamatuje něco z minula. Tak. Já to teda odstraním z Mega Driveu. Stormlord. Ale aspoň už to umím hrát a vím jak na to, hlavně na ty vosy. No. Což je taky ještě, bych k tomu dodal jednu nevýhodu teda. No, otázka, jestli je to nevýhoda, no, tak člověk se to musí naučit a taky nad tím trochu přemýšlet potom, díky tomu. Ale že když já mám někam odlákat ty včely, tak nesmím tam sebrat tu věc. Tam třeba leží klíč. A já když si ho seberu, což občas jde, a nic nemám, nic tam nepoložím, tak pak už to zase nejde udělat. Už je to zase zkažený, už můžu ani kvitnout, to nejde. Ale můžu se rovnou zabít, protože už ten level nejde udělat. Já potřebuji vzít nejdřív med a vyměnit ho za to, co tam leží, za ten klíč třeba. A když prostě ho jenom seberu, tak už tam nic položit nejde. Takže tím pádem je to v háji. Takže já tady odečtu posílení platform. A vylosuju platformu, ze které budu hrát příště nějakou hru. A bude to... Bude to NES. To bylo těsný, teda už to vypadalo na Lynx. Takže NES. No a co pak to bude z NESu? Objednávám s nějaký RPGčko. Jsem na NESu snad ještě ani nevylosoval nikdy. Přitom tam jsou? Něco japonského. Obake no kve tarou van van panik. To neznám. To jsem v životě neslyšel. Čekáte, to jsem musel slyšet. No, tak to teda ale vůbec nevím.
Co by to mohlo být, to teda netuším. Absolutně nevím. Asi to bude nějaká plošinovka, no, těch je víc než nějakých RPGček. Tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, získat za to tady odznak pod kameru s vaší přezdívkou a nějakou schopností. Nebo si můžete vybrat hru na přání, kterou zahraju bez losování. A ještě k tomu vybrat platformu, kterou podpoříte a ta se bude losovat častěji. No a příště budu hrát na NESu Obake no Kve Tarou Van Van Panic. No. Všichni určitě víte, o co jde. Já teda ne. Ale typoval bych to na nějakou plošinovku. Japonskou. Nějaký to RPGčko to bohužel asi nebude. To na to nevypadá. I když tady z toho, to může být absolutně cokoliv. No. Ale to se dozvíme příště.